Takže čus lidi, já jsem Michal, vítám vás u dalšího videa. A dneska to bude vlastně hate, takový menší hate na takového retarda, který si říká Pstruh 103. Hoši, ještě takový mentální jméno, jo, Pstruh, vole. Tak já si udělám nový kanál na YouTube a budu se jmenovat, vole, Okoun, nebo Cain, Píčo, nebo Kapr. A bude to dobrý, nebo radši Štíka, ta je taková lepší. Díky, brácho, za inspiraci na jméno, příště se budu jmenovat Kapr. A máme tady jeho rozbor, nebo ne rozbor, no menší manipulátor dětí v České republice. A teď on vlastně... Zdarec Buzíci, já vás zdravím u další hate show na... Zdarec Buzíci. Jako, kamaráde, tím, že asi lidem řekneš Zdarec Buzíci, tak si ty lidi moc nezískáš, i když teda, no, vidím tady 27 000 odběratelů. Tak jako, můžeme se uklidnit, jo. Akorát prosím, nepište mi pod video, že ho nemůžu hejtovat, když má víc odběrů než já. Hej, jedno. Na odběrech nezáleží ani na views, ani na ničem takovým. Myslete si, co chcete, ale OK. A dnešní osobu, která z vlastních slov nesnáší, když lidi říkají Johnny Macheta, ale mají rádi, když se A já nesnáším, když někdo řekne Pstruh 103, vole, to mám chuť bodat. mu říká Jonáš. Tudíž ho budeme zásadně oslovovat Johnny. Ještě vás tedy jednou pozdravím, Zdarec Pstružíci. No, Zdarec Pstružíci, a tě budu oslovovat jako kokot. Ostatní, co mě neodebírají, tak taky zdravím, ale běžte do prdele, protože jste podprůměrný sledující. Tak pisak dobrý. Ty, co mě neodebírají, běžte do prdele. No, tak dobrý, no, já si ho tady jenom střihnu. Tak jsem zpátky. Potřeboval jsem si odskočit, omlouvám se za střih, můžeme pokračovat a dál v hejtování tohohle retardovaně potratového člověka. Vůči mojí komunitě, rodině, nebo jak to nazvat. Mám ručník ze 2 důvodů. První, protože se potím jak prase a venku je horko. A druhý, protože se budeme koukat na Johnny Machetu. Jo, jasně, výmluvy si necháme, že jo, bez tak ty vole, doma hubne pičo, má tam schovaný maraton, vole, nebo jak se to jmenuje. Běhá tam jak kokot, potí se jak čurák a venku ve skutečnosti je 20 000 stupňů pod nulou, ale on to jenom dokonale hraje. O cože jo? Pochopíte, proč v příštích okamžicích. Jde Nepochopím, vole. o to, že Johnny Macheta byl pozvaný na rozhovor do show Honzy Dětka 7 pádů. Ta show je v pořádku, v podstatě vede rozhovor s youtubery, OK, proti tomu nic nemám. Klidně bych tam šel taky, dejme tomu, i když z těch internetových beru teda jako lepší DVT s Veselovským, který je prostě inteligentnější a je ten rozhovor s ním docela útočný, takže má pro A proto jsi tam ještě nebyl, ty čuráku zvadlej, viď? Fakt, ty vole. Aby tě vzalo. mě větší smysl, s takým člověkem bych se radši bavil, co by byl víceméně proti mně, než někdo, kdo mi přikivuje. Ale k věci. Ta show je dobrá, OK, Johnny Macheta je kretén a my si ukážeme proč, protože řeknu vám to na rovinu. Teďka bych mohl vypnout můj komentář a jen vám semka pustit těch 6 Prosím, vypni ten komentář. Prosím, já ti budu vděčný, kurva, prosím tě, kurva tě, prosím. minut sestříhaných scén a posrali byste se smíchy. Věřte mi, Už se ty vole smějou smíchy, ale nad tebou, brácho. Ty vypadáš jak negramotný kokot, ale má libovýho psa tady. posrali byste se smíchy. Ale já k tomu přidám svůj dementní komentář a trošku to oživím. Nebudu zdržovat, začátek rozhovoru přibližně a Johnny hned stoupil na scénu s něčím, co to úplně rozsekal. Pojďme na to. Já mám fakt špatný fóry. O mě je prostě známý, že můj humor je tak mizerný, že se tomu nesměje nikdo, jenom já. To jsme 2. Ale můžeme se smát navzájem, jestli nám to pomůže nějak pro dnešní večer. Já si myslím, že tohle je dost ideální, jakoby na ten začátek toho rozhovoru a Johnny, věř mi, já se ti směju. Já se ti moc Věř mi, já tobě taky, ale tak kurva moc. směju, ale ne za tvý dokonalý vtipy, ale za to, jaký jsi šešeček. Jdeme dál. A co tě přivedlo teda k videí? Dejme to, zhruba před 2 lety jsem narazil na takovou tu fakt YouTubeovou komunitu. Našel jsem v té době Mad Bros a nějaký video, kde 2 kluci zhruba v mém věku pijou barevný mlíko kvůli tomu, aby jeden blinkal, nevím jak to říct slušně,
vracel obsah zpátky ven modrý barvy a druhý červený barvy. A říkal jsem si, jako vážně má někdo tohleto zapotřebí, aby na sebe upoutal pozornost? A tak od té doby jsem nějakým způsobem začal sledovat, co se na tom YouTube děje, proč lidi dělají to, co dělají, proč to má takovou sledovanost. A jak jsem tenkrát tomu nerozuměl, říkal jsem si jako vážně, tak dneska už to asi bohužel chápu. Dneska už to bohužel chápeš a děláš to samý. Jo, protože se chce... Dobře. Uznávám, teďkon řekl Johnny možná trošku píčovinu, ale to je jedno. Furt, ty vole, ještě k tomu teda tady pstruh, vole, tady říká, že dělá to samý, i když tak zhruba 80% Johnnyho videí tak je rap, písničky, hudba, music, všechno tohle, ale dělá to samý, jasně, pstruhu. Dobře, brácho. Abych mě klepnul bych ti přes palicu. Považovat spíše za youtubera, než za zpěváka. Což beru. Youtuber jsi velice špatný, ale jde ti to líp než zpívání nebo než ten rap. Ale k tématu. Ano, taky jsem objevil Mad Bros, přesně skrz tady tyhle podobné videa. A tehdy jsem si řekl, že to jsou ty dva největší čuráci, který nemají smysl sledovat. Naštěstí to pak obrátil a začal točit občas i kvalitu. Ale tohle je přesně výstěžení toho YouTube, on to objevil. Jsem vám říkal, ty na začátku, že ubne. Jestli si povšimnete takhle, tady má činku, tak o co, že jí zvedal, aby zhubnul. I když teda nevím, od kdy se s činkou hubne. To je taková ta moje úplně mentálně debilní potratová logika. Ale to nevadí. Úplně se divil, proč to má takovou sledovanost. Ne ze záměru asi, že by to bylo jakoby fakt Já jsem trošku píča. dobrý. Ale řekl si, jsou to sračky. Ale Omlouvám se, já jsem to chtěl takhle sjet a podívat si, jak dlouho natáčím. No a já jsem trošku tam přepnul video. No, to je jedno, sračky nejsou tak špatný. Bude nám to stačit do 5 minut a pak to zahodíme, protože to video má skoro půl hodiny. A to bychom tady byli. Tak to ještě dělat taky. Jo, a tohle je seznámení s trendem youtuberů. A tady tohle, co jsem tady řekl, v podstatě vystihuje 90% československých youtuberů. Jdeme dál. Takže i tebe. Johnny. Jo, ale nechal jsem se strhnout jejich videem jednou, protože jsem si říkal, že to není možné, aby to bylo fakt vesměs tak jednoduchý dneska. A kluci udělali video, kde do 15 minut snědějí kyblík kuřecích křidílek. Říkal jsem to kámošovi, hele, to snad ani není možný, aby jako někdo těch 20 křídel do 15 minut snědl. A on říká, hele, já to zvládnu. Říkám, OK, pojď to se mnou natočit a já to aspoň vyzkouším, jak tenhle formát videí funguje. No a je to jako jedno z nejsledovanějších videí, když neberu ty hudební, těm se to jako nedá vyrovnat, naštěstí. Hudební. Ale fakt tenhle koncept je jeden z nejsledovanějších toho, co jsem za tu dobu natočil. Prostě bizarní věc. Upřímně nemyslím si, že jezení 20 kuřecích křídílek na internet a nahrávání se u toho je něco bizarního. Jo, a proto si to sám ty debile říkal na těch Mad Bros, že jsou to úplný čuráci. A potom prej začali natáčet hrozně dobrý a kvalitní videa, ale v podstatě jezení těch křidílek, tak tam není nic bizarního, ale snaha se cenila, no. Takže vlastně z tohohle vznikne, to je takový to, když se snažíte někoho setřít, ale pak z toho vznikne, že si absolutně sami sobě naserete do huby. Takže tak. Bizarního by bylo, kdyby jich někdo sežral 200. Jo, když už teda se týká té tematiky toho jídla. V České republice všichni, co dělají žrací challenge, tak jsou podprůměrný odpad. Podívejte se na zahraničí, na Matt Stoneyho, co se žere on. Nebo na Furious Peta. K věci, on tady zmiňoval něco, že to zkusil taky, že se nechal inspirovat a že to je nejsledovanější formát videí, co kdy natočil. Tohle to jasně ukazuje, proč je československá YouTube scéna v prdeli, že lidi Jinak já se omlouvám, kdyby jste slyšeli šumění, to není u mě, už to je u tohohle kára. se radši podívají na debila, doslova na debila, jak žere nějaký posraný Pstruhu. křídílka a nepodívají se na něco, nebo na někoho, kdo umí skutečně něco vytvořit, něco kvalitního. Já si myslím, že tomu nemám potřebu víc říkat. Pro youtubery, žerte si dát ty vaše skurvený křídílka z KFC, anebo ty stejku, ty si dej radši donáty, protože ty seš tlustej dost. Bizarní věc, takže vymýšlíš další bizarní věci? Ne. Johnny nevymýšlí další bizarní věci, protože on je bizar sám o sobě. To jsem tady dal takovou vtipnou vsuvku, protože to jo, ať štěknutí, ne,
To bylo, jak když jsem já jednou chtěl provozovat sex se svým psem a on to odmítl. Když to by tady se zmiňovat neměl. Ano, on to odmítl, protože jako mít mužské pohlaví v psovi, taky bych to chtěl zkusit, no. Jenomže bohužel teda ten pes nechtěl, takže máš trošku smůlu, pes tě osral, teď by si, měl by se sebrat a jít brečet do kouta, vole, na hajzl si dřepnout a sedět tam v koutě a spytovat svědomí a brečet, že ti pes normálně nedal. Že ti ta fena, nebo co to je tady za kundu nedala. Že jo, to je hodně politicky nekorektní. Zapomněl jste, jestli něco slyšeli. Jdeme dál. Ty říkáš, že hudbu neumíš dělat. Hraješ na nějaký nástroj? Určitě, já totiž hudbu fakt dělat neumím. Já neumím na nic hrát, nemám hudební sluch, neznám noty a neumím ani zpívat. Doopravdy zpívat neumím. Zpívat neumím. Tak do prdele, proč děláš muziku? Tady tohle je důkaz toho, že ten člověk je absolutně trapnej. Fakt brutálně A ty úplně vypatlanej. trapnej. Hele, já vím, že rapeři si neskládají vlastní texty, teda ne texty, vlastní jakoby hudbu, jo, že to za ně dělá producent, tohle to já vím. Vím, že prostě oni se musí umět trefit do rytmu, musí do toho napsat slušný text, u Johnny Machete se o textu nedá mluvit, OK. Ale tady to ten frajer přizná, že Kamo, aspoň tu hudbu dělá. Ty vole, ty neumíš zaspívat ani skákal pes. Na to špíčo nějaký se zblázním, nebo nějaký Johnnyho prostě hudby, písničky. No dobrý, jdeme dál. prostě neumí vůbec nic, že nemá hudební sluch, pro mě nemá ani rytmus, pak taky ty songy tak vypadají, že jo. Prostě Lidi, na tohle už já nemám nervy, když tak si to dokoukejte. Hej, Show, největší manipulátor dětí v České republice, je to od toho kokota pstruha. Napište nějaký komentář, lajky, odběry, všechno. Sdílejte pokud možno. A já už na to radši seru, protože já bych mu musel najít si ho a strčit mu do prdele strom, nebo já nevím, vole. Strčit mu hokejku do držky. Je jedno. Každopádně doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a všechno možný. A já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čus, bambus!